Přátelé, na tom da film si ke zhlédnutí ten pochcánek od Honzy Huška, Jana Huška. E, mě to do určité míry zklamalo. Mně se víc líbilo to Dido Piči miluju což je na YouTube. E, v dobré roli takové otcovské, mentorské tam vystupuje Igor Chaun, který tam dokonce ani neblábolí ezoterický pičoviny, ale je takový trošku namistrovaný, ale má tu otcovskou funkci kterou ten Honza Houšek do určité míry asi potřebuje. Honza Houšek je exhibicionista, je tam otevřený, ale vykládá o sobě, jak je úplně vlastně jako ten pochcánek, jak se pochcával a jako by byl úplný slaboch, což je nesmysl, protože jinak by tyhle věci vůbec neudělal a nedokázal kdyby byl tak strašně posraný, takže to je trošku, on si sám neuvědomuje, co všechno on je vlastně zač, že do určité míry má větší sílu, než si asi myslí. Vidím u toho Honzi Huška velkou sebezahleděnost, sebestřednost a že jako by možná trochu narcistickou poruchu osobnosti, což ho nechci takhle diagnostikovat na ale jako narcismus v tom, v tom lidovém slova smyslu a sebestřednost a sebezahleděnost tam určitě jako nacházím u něj. Taky u něho nacházím do určité míry jako absenci vzdělání, při to famu, nebo ten Waldorf předtím moc jakoby dat informací člověku neposkytne. A možná i v něčem trošku jakoby nižší IQ, jo. Ale jakousi kreativitu, upřímnost v něm taky nacházím, nižší IQ taky. Že se nechal prostě tam opít rohlíkem nějakým Pavlem Moricem, což je úplný sebežer, samožer, úplný samolibec, arrogantní, samolibej takovej. <týk> ono vlastně jde o to, že já jsem mu dával taky nějaký filozofický podměty tomu Huškovi. On z toho byl nadšený, jak to použije, pak tam nepoužil vůbec nic, nedal tam ani poděkování, ani tam nic ze mě nepoužil, protože jsem ho potom zklamal, když jsme se potkali, tak mu přišlo, že jsem nějaké infantilní dítě, že nejsem ten moudrý filozof a že jsem, jsem mu říkal, hele Honzo, ty běháš, viď? a infantilní dítě, protože vlastně já jsem tam dělal nějaký srandičky a jemu to přišlo asi moc infantilní, což asi myslel, že asi infantilní role se neslučuje s rolí moudrého filozofa na trůnu, což si o mě myslel předtím, když se mnou komunikoval jenom online způsobem. Každopádně a potom vlastně ho ještě asi nejvíce dotklo. Já říkám, hele Honzo, ty běháš hodně, že jako by ty maratony, a chceš i ultramaratony, víš, že to je asi nezdravý na srdce, na klouby. A on, jak to víš? Já říkám, no tak říkají to lékaři, jako opravdu uznávaní experti. A ty máš takovou osobní zkušenost? Tondo? Říkám, tak to teda nemám, já neběhám maraton, natož pak ultramaraton, jo. Takže on pak Užkovi přišlo, že dolák vykládá o něčem, s čím nemá osobní zkušenost, což ukazuje, jak hušek vlastně neumí vědu, protože nejde o to mít z věcí z osobní zkušenost, ale jde o to, aby ta věc byla důkladně rozkoumána experimenty a nejlépe ověřena metaanalýzami. To znamená, že se zhrne mnoho experimentů dohromady a nějak se zprůměrujou, porovná se jejich metodologie, vzorek respondentů a vyhodí se ty experimenty, který nemají dost dobrý vědecký standardy a nechají se jenom ty ostatní. No, Jinak ten film celkem zábavný je, občas je trošku poplatný tomu americkému stylu, toho mu self-help a motivačních videí. Ta hušková fascinace tou armádou ukazuje možná u něj až nějaké jako masochistické nebo submisivní tendence, kdy se mu líbí být tím vojáčkem, tím malým synáčkem, být v té submisivní, podřadné, podřízené roli. Uh, nejdojemnější pro mě bylo, jak tam vzal toho svého starého dědečka a maminku, kdy bylo vidět, že tyhle dva lidi ho mají opravdu rádi. Nakonec jsou to možná jediní lidé, kteří ho mají jakoby upřímně, naprosto bezelstně a uh, srdečně, nezištně rádi. Jo. Nakonec to tak máme všichni, že kdo nás má skutečně rád, jo. takže vezme tam tyhle ty, ty mu fakt fandí a fakt té mamince jeho se. Uh, opravdu má se jí lesnou oči jakože mu velmi přeje tomu Honcovi aby se mu to povedlo to jeho co chce uh, pak se mi líbilo jak se Honza Hůšek choval uh, v té restauraci k svému otci tam provedl i pěknou analýzu říkal já jsem se tě vlastně celou dobu bál já taky bych mohl říct svému otci a my Hůškové si to asi předáváme protože když jsem se ptal tety jaký ty jsi měl vztah k svému otci, tedy k mému dědovi, tak mi jenom lakonicky napsala bál se ho. To se mi strašně líbilo, to tam jako pěkně ten Honza Hůšek řekl. Jinak tam občas říká hrozný banality, nebo od lidí no, slyší banality a on to natočí a říká, to je úžasný. To si řekl skvěle. No pravda je, že ale fakt dělá i ty fyzické věci, že opravdu v té arbádě to tam tak zkoušel a hlavně ten běh, že posedej tím během a opravdu až jako ale exibuje s tím na těch sociálních sítích a má neustálou tendenci to tam dávat a tak. A vychází z té nové tradice dokumentaristiky, kdy vlastně jde o to ukázat svůj osobní silný příběh. A je otázka, nakolik ale tenhle Huškův příběh je skutečně silný, jo, a nakolik je takový jako konzervativně tradicionalistický příběh té mačisticko-patriarchální kultury, kdy s, děláme chla... s chlapců děláme chlapy tak máme takový ten komunistický seriál z vojny, kde se věnují i šikaně na vojně chlapci a chlapy. Z těch chlapců se stávají ti chlapy těmi přechodovými iniciačními rituály, jak se o nich neustále jako žvaní tyhle ty sračky. Přitom myslím, že má pravdu Vachek, že teda to pravé mužství, ho říkal vlastně i Jung, nastává šťastně před smrtí. Jinak Celý život každý z nás je takovým malým chlapcem, malou holkou, malichardným dítětem. A proč vůbec jako chtít být nějakým chlapem? Mně jako by chlapy jsou odporní, ten je jejich nějaký mačismus, dementní, přihlouplý, vojenský. Spíš zajímavější je být možná tím věčným dítětem, ten archetyp věčného dítěte, to je, myslím si, zajímavější a víc kreativní. nakonec to v tom Huškovi jakoby je to věčné dítě taky, myslím, ať chce nebo ne. Stejně jako v tom Igorovi Chaunovi. proto si i sedli. No, moc mě to dojalo, ten jeho vztah, nebo spíš vztah jeho maminky a dědy k němu. To se mi jako líbilo, to bylo to pravé lidství a jak on tam tak jako dojemně tam jako si přived, aby teda mu fandili to, to mi přišlo jako tam fajn. Jo. Ehm, ta kamera toho Patrika Balonka byla dobrá. Jo. on ehm, ten balonek je takový jako by machírek, má tu pózu machírka. On točil i ten dokument o mě tvár zhoven. Tam ta kamera se mu podle mě moc nepovedla většinově. Stála za hovno, ale tady myslím, že se fakt si dal záležet. Ehm, tady se mu to povedlo. No a, a potom jsem tam ještě chtěl něco říct. Jo, že ten přechod z chlapců na chlapa. Uh, on to tak vykládá tak jako prostě, uh, což není špatný, jo, On není, jak říkám, vzdělaný ten hušek. Vykládá to tak jako by až možná primitivně jednoduše, ale i upřímně. Ale ten exhibicionismus a možná i ten attention hor nebo attention seeker minimálně, tu tendenci, aby prostě to sdílel a aby to lidi viděli a tu sebezahleděnost, to tam vidím. Jo, to jsem chtěl říct, že vlastně to je možná jádro toho jeho dětství, že děti jsou jájinci. Jo, ty malé rozmazané děti to jsou jájinkové, jsou velice jako sebestřední a do sebezahledění a to si myslím, že se toho Honzi Huška teda týká jako měrou vrchovatou, no, že je teda do sebe zahleděný, sebe středný. No. Má to 60 asi minut, je to poctivá práce, jo? poctivé režijní vedení Huškovo, poctivý hledání tématu, poctivý životní příběh. Já si myslím, že to je poctivý a že ten Hušek by měl pokračovat v dalším studiu a v dalš na filmu a v dalším rozvíjení filmových projektů, že není to filmař intelektuál, je to filmař praktik, což vůbec ničemu nevadí. Je to člověk kreativní. Mě víc než tady tím Pochcánkem, ten název je jako dobrý, Pochcánek, to je pěkný název, celkem mě přesvědčil tím předchozím, to Dído piči milu, tě, to se mi zdálo jako lepší hodnotnější dokument, je na YouTube, jak jsem už říkal. A e, tam má ten svůj parodický jakoby rap, ten trapný trochu, ale to je to Polák, má takovou jakoby rádoby rapovou, řekněme přes nebo umělecký pseudonym, nebo jak to chcete nazvat. E, ale to se mi líbilo víc, jo a nakonec mě nepřišel tak špatný, no. On takový ten, jako je to trochu trapoš v tom trapák, v tom, jak pořád se překonává a vlastně furt je na začátku. A to mi všichni, že jo, ale že furt má takovou tu, ten osobní, osobnostní jako rozvoj, že prostě uvěřil tomu marketingu těch amerických pozitivních kokotů a pozitivních motivátorů a motivačních koučů, kaučů, gaučů kdy lidi z těch gaučů poslouchají ty kaučů, poslouchají ty kauču, kauče ze svých gaučů. Ale potom ten ušek teda šel, a co on vlastně dělá? Tak točí o tom a běhá jak blázen, no. Běhá jak potrefená husa. A běhá hodně, až jako nezdravě. Jo, pak tam ještě byly ty tři dny na, tom, na, tom, na těch 25 metrech čtverečních, 5x5 metrů v lese. Tam byl takový trošku vyklidněný, trošičku vymeditovaný, vyzenovaný tomu možná svědčilo, slušelo i víc, než, než, než to vyprcaný běhání takový. Jo, to tam taky jakoby správně řekl, což je jakoby barální, ale to poměřování pinděourů, že ta, ta neustálá konkurence, konkurence řevnivost těch mužů mezi sebou, kdo je větší mačo, kdo je větší chlapák, alfa male, alfa samec, jo, tak nejlepší je být uh, hušku ten sigma male, což v ostatě seš, jakoby ten alternativních muž, který je trošku mimo ten běžný sexuální trh. No. Jo, já bych v tebou úšku pokračoval, jako by máš na to. Jo, chtělo by to nějaký možná lepší intelektuály kolem sebe si dát do toho dalšího konceptu, aby to nebylo tak jako primitivní. Ale to ti do piči miluji, tě to se mi líbilo, to bylo chytrý. Tam by toho Klimeše si dal, toho katolíka, katolického psychologa, ten tam pěkně mluvil ty tři dveře, tam ukazoval ty tři varianty, jak ze vztahem, který je v prdeli. To se mi líbilo. Jakoby upřímnost ten hušek má jo, v sobě, to se mi líbí. To je jeho velká devíza, upřímnost. Ta sebestřednost tam teda taky z toho čouhala, neustále jak sláma z bot, ale tak OK.